Kolikrát v životě jste vystoupili na zastávce a rozhlédli se, kolik je tu laviček, jak vypadají přilehlé budovy, kdo vlastně okolo prochází a jak toto místo vzniklo? Kolikrát jste se při výluce zamysleli, zda by nešlo jet jinudy, zda by se nedalo opravit něco navíc, nebo zda ta situace není zábavnější, než jezdit bez výluky? Kolikrát jste dokázali v 5 minutách rozebrat kontroverzní dopravní téma a naštvat více lidí, než si jich současně udobřit? Kolikrát jste se projeli tramvají v zahraničí, navštívili Pražské muzeum MHD, zapátrali po trolejbusové archeologii, zamysleli se nad budoucností dopravní infrastruktury nebo zašli pod most zkoumat zapomenutá zákoutí? Když se na ně podíváte zblízka, je to ještě horší. Někdo vymyslel, že se za ně dá tato dřevěná bariéra. Tak my na Metrobusu už to děláme 8 let. Každé úterý vydáváme originální komentované video z prostředí hromadné dopravy, efektivně, zábavně a plně informovaně. K tomu každých 14 dní ve čtvrtek v Expressu rychle shrnujeme dopravní novinky, převážně z Prahy a okolí. Najdete nás na YouTube metrobus.cz, webu metrobus.cz a dalších sítích pod názvem Metrobus hromadná doprava.